Takže lidi vidíte v tomhle videu a v tomhle videu to tak narychlo jsem popadla mobil, Litec Pičopák a říkala jsem si, že už bych mohla natočit takovéto videjko, jak vyrobit. Takže rozhodla jsem se, že vyrobím misku. Ukážu s jídlem. Ukážu vám tady jak na to. Takže jdu trochu na bok a teď si budeme potřebovat gumičky. Mohou stačit 3 gumičky. Pak brčko. A tvrdý papír, stačí kousek vystřišek, ale ne moc malý, protože kdyby byl moc malý, tak by to nebylo prostě větší než ten talíř. A nůžky, nemusí být na nechty, já jsem zrovna teďka na nechty jen rychle popadla a prostě tak dobře, zavřela jsem krabici a tady to dám trochu na bok a tady co si vezmeme jako první. Vezmeme si do ruky tohle a vystříneme si z toho čtverec. Nějaký takovýhle trochu, jak chcete mít tu svoji mističku a trochu větší, takže ono to bude vlastně takovéhle. Jsem si rozhodla, že to udělám vlastně takovéhle a přehneme si to na půl. Nějak takhle, ať vlastně máme tak půlku a tady mám nic vystříhnívá a to, co nám vyčnívá, ustříhneme. Jestli už to máte tak, jak já vystřížené a máte to takový čtverec, tak si to přehneme, tady si to tak rozložíme a přehneme si to na tu druhou stranu. Tak vlastně hotovo, máme to takhle tak přehnuté a teďka už si to vezmeme a přehneme na půlku a z druhé strany vezmeme a přehneme na půlku. Přehneme na půlku, otevřeme, vezmeme a tam blbě vidím a přehneme na půlku. Jak už to máme, tak vlastně když to pnete tady, tak nám vlastně z toho vzniklo něco jako tohle. Tak si z toho dá takhle tak krásně teďka vytvarovat miska. Takhle. Vidíte, nádherná miska. Ještě si ji můžete dotvarovat. Takže já jsem se rozhodla, že si ji vytvaruji takhle. A teďka jdeme na jídlo. To bude, že si vezmeme tyhle 3 gumičky a rozšmíkáme si je na menší kousky a kdo chce, tak může použít i dávnou pistoli, aby se tam té mističce mohlo přilepit, jenže já nechci, protože aby se to jídlo dalo i sundávat. Asi to budeme nějak na takovéhle kousky, tedy asi nějak na takovéhle kousky. A teďka si vezmeme mističku a prostě to na to nasypeme, do toho nasypeme do ty mističky. Tak, možná, že to tam nevidíte, ale tak, jenže my si to ještě musíme vysypat. A teďka si vezmeme brčko a to si nastříháme na menší. Já vám ukážu ještě na nějaké asi tak čtverečky. Takže si to rozstříníte asi na nějaké úplně menší. A to uděláte tak, že si prostě vezmete tohle z toho. Rozstřínete si menší kruh z toho. Asi takovýhle kruh. A takovýhle kruh a ještě si to ustřínete přes půlku. Udělejte si jich, kolik chcete. Tak je už to hotové. Vlastně smícháme si to k sobě, ty dvě a dáme si to do misky, všechno naraz. Tada a máte to v misce a protože je to takovéhle, asi to vidíme, na tom moc nevidíte, ale protože je to takovéhle obyčejné a stejně to vypadá jako špagety s něčím, tak si na to nastrojíme trochu sýru a to si použijeme sejznutý gumiček. Teď jsem třeba úplně na menší oproti tomu, třeba na takovéhle a posypeme. Ale krásné špagety. Kdo by chtěl, tak nemusí dělat jen špagety, může třeba nějak ty gumičky do sebe smotat a dělat takové koule z toho, nebo si můžete tady tu misku nazdobit. Já jsem si ji nechala takhle tak a máme krásné špagety se sýrem. Takže tohle by bylo k tomu
videu všechno. Já s vám loučím. Dejte like, koment, odběr. Já se vám loučím, ahoj. To je dobrota.